Nazdar lidi, tady Super T-Guy alias Jirka Kyle a tohle je můj gameplay s názvem Jirkův gameplay. Takže naposledy ve hře Gothic jsme získávali, kradli jsme všude možně a teďkonc ve finále mám konečně luxusní zbroj, nebo pro mě luxusní zbroj. A můžu se vypravit, zabíjet skutečný parchanty. Což by mohl být... Nevím, no. Nevím kdo, uvidím. Co na mě zautočí, to zabiju. Každopádně, určitě se mi bude hodit tykonc jít do starého tábora, kde mám v plánu teda do starého potřebu do toho do... Tak pojď. Tak, tolik k mouchám v Čechách. Zatím musím uznat, že se mi strašně líbí všechno tady to, že ta zbroj je fakt luxusní a si budem povídat. Já to mám nakradeno strašně moc. Takže jo, vydám se dál, ale já potřebuju... Ne, tady jedna moje Nemesis, nebo Nemesis, no. Je to obyčejný vlk. Ale já jsem toužil se setkat s vlkem už delší dobu, takže teď chci vyzkoušet tuhle zbroj proti skutečným Dimitrovi. Aha, no tak to bylo trošku slabší, než jsem čekal. Ty hajzle. Přesně takhle nějak jsem si to představoval. Nakonec ani dva vlci najednou už nebyly problém, jako tahle zbroje kurevský hustá. Ale rozhodně to není to, kam mám jít teď. Já mám jít do tábora v Bažinách a to je... Netuším kde. Teďkon se vám všem pomstím, krysí krti. No. S tímhle brněním a zbraněma je pravda, se mi málo kdo zatím může postavit. Ze současného osazenstva. (Kým)
Ale zase abych nepřebral, jo. To se bude dobře prodávat. Co se týče financí, jak teďkon jsem zatím soběstačný, jo, takže víceméně teďkon se nepotřebuji na nic trácet. Vlastně to nejhustější jsem si už koupil, což je tady ta zbroj. A tenhle meč taky není špatný zrovna. Přijat se ke starému táboru pro mě byla téměř priorita. Ještě by to chtěl trošku lepší zbraně a už bych mohl vyzývat ty týpky v aréně. No ale chňapavec jako nevím, no. Nehledě na to, že tam jich je docela dost. Můžu to ale zkusit, byl by to dobrý test mojí zbroje. Zatrasený dinosauříci. Děkuju, že jste uvedli věci na pravou míru a ukázali mi, že i s touhle zbrojí jsem vlastně nic proti pánům chňapavcům. Co to bylo? Ne! No dobře no, takhle se ještě pořád mi může dát trošku přes držku. Tam někde upad čip. Já už o sobě v pohodě můžu tvrdit, že jsem... Jsem víceméně... Tyhle, tam je další. Ale sám, tak já nevím. Testing meče. Takže tohle byla demonstrace toho, jak jsem asi na tom, no. Víceméně chňapavci zase dokázali, že jako bych si úplně neměl vyskakovat. Pořád jsou tady některý monstra, který prostě jsou schopný mi dát na prdel z fleku. Ale na všechno ostatní mám svůj meč. A taky luk. 4 na 1, to je výzva, pojďte. No vlastně není, ale... To je taky to, když je člověk neuvěřitelně OP až do chvíle, kdy fakt není. A s touhle zbrojí se cítím docela dobře. Nebyl tady někde ještě ten vlkoštěp? Tady seš. Kdo pak tady asi přebývá?
Nikdo. Ty je najednou vlka docela velká jeskyně. Ale co? I vlci někde musí bydlet. Ty krása, jak to jsem měl štěstí, jsem nezařval jako. Teďkonc, kudy se sakra jde do starého kempu? Teda to prčic, nepotřebuji do starého kempu, tam odsud jsem odešel teď. Já potřebuju do o. Ty vole, číhač. Ty vole, teda voso, moucho. Já potřebuji do tábora v bažinách, no. Hele, živej krysokrt, to se musí napravit. To je chodící maso. Tak to je aspoň trošku prozkoumám. Že naberu nějaký maso a XP. Hele, krysí krti, tak pojďte. Koukněme jeskyně. Kam pak to asi vede? Tyhle ty prázdní hezky mě fakt nebaví teda. Zatím to můžu brát jako takový nevinný expení. Hned tamhle je nový tábor. To bude peněz jako želez. Tohle bude masa. Jak váze.
Ale fakt nevím, co teda potřebuji teďkon ve starým táboře, no. Teda, ty vole. V novým táboře. Hezky goblini. Pro mě konečně nějaký přiměřený nepřítel, ale na vás já vezmu luk. No dobře, no, tak přiměřený fúzovka. Tady někde ten lovec. Jo, hezky. Lovče, nauč mě něco. I want to learn how to cut up animals. What do you want to know? Tak se podíváme. Jo, tohle určitě. How can I skin these creatures? Jsem se naučil všechno už. Takže tady to vlastně fakt jenom stálo prachy, no. A ještě ti vezmu prachy, ne? Co kdybych ho zabil a vzal si ty prachy zpátky? Next time I'll kill you. Dobře, no tak zkusím spíš na close combat. Tak co, už mi přestal být užitečnej. Navíc měl moje prachy. Tak, a máš to. Ty psi z novýho tábora stejně nezaslouží nic jiného. Navíc mi dá šípy, hohoho. Dokonce i paklíče, pecka. Tak to by bylo. Ty bys se mohl ještě něco naučit od toho týpka, co je tady dole. Ale ten je s naším táborem, takže to nevím, proč bych zabíjel. Čau, čau. For Gomez. Can you teach me something about hunting? That depends. What do you want to know? Určitě ten úlov... Já na to asi nemám, co? I can't teach you anything To je mě zpomínka ke svoje zboží. Má šípy, to se docela hodí. Thank you.
Tak. Šipy bychom měli a já ti prodám zbraně, co jsem našel. No tyjo, a ještě ke všemu mi budeš dlužit. Lol. Ale zase na druhou stranu neber to tak, že jsem zlej nebo tak něco, ale... jsem prostě zloděj, no. Že takhle ne? Aha, takže to potřebuji klíč. Akorát nevím to... No uložím to no. Zkusím ti vzít ten klíč z té truhlice, ale... Jseš moc blízko, takže to určitě uvidíš a půjdeš do mě. Ale pro jistotu, kdybys třeba náhodou našel. Hej, ty jsi fakt našel, hustý. Tak dík, kámo. Jdu se pojat, co tady máš za poklady pěkný. Já jsem kouzelný jak blázen, na to ani kouzlo nepoužívám. Ou! To je docela dost rudy, co? Na to, že teda já žádnou rudu téměř nemám. A další kouzlo. Taky si říkám, že na lovce seš nějak moc kouzelný. OK, kámo. Takže teď bych se asi vydal směr tam, kam fakt mám jít. A to je tábor v bažinách. Já strašně rád bych si zkusil sejmout lizardy, ale nevím. Snad už by to ale neměl být takový problém. Ale uvidíme. Hledme se, skinka. Věděl jsem o ní. Tady jsem přece musel být, ne už? Zdá se, že ne. No a se omlouvám, tady mi ta hra trošku padla, takže jsem se musel dojít zase znovu do toho sejfu. Deset zkušenostních bodů, to není zlý. OK. No máte to na telíři, hajzlové. Nebo spíš, já vás mám na telíři. Nebo budu vás mít na telíři.
Takhle se aspoň někam rychlejš dostanu. Když to možná vypadá úplně kretensky, to moje skákání. Kvůli dalším bugům radši to ukládám. Jako nevyskytujou se tady téměř vůbec, což je úžasný, ale... Neříkám, že to není vyloučený. Občas se může stát, že člověk prostě propadne přes texturu. Co tady v lesíku? Nechce tady někdo zabít? Ty vole, stínová bestie, no tak ta určitě nechce zabít. Proč ne? Les, který, no dobře, tady ten buk je takový stálej, no. Já bych úplně chtěl vykosit ty gobliny tam, ale... Že bych si jenom otestoval svůj zbroj na gobline. To mám minimálně dvakrát lepší zbroj, než jsem měl předtím, jo? Když jsem na ně šel, tak nevím. Hele. Ty vole, ne, a! To jsem se zase přepočítal, ty vole, 1000 goblinů a jednoho. Co to je za férovku? Lol, co za sek. Tomu říkám zajímavá smrt, jako. Propadnou přes texturu. Takhle si jich aspoň pár zabiju, to jsou expy navíc, že jo, to se hodí. My jdou po 120 jako. Ježišmarja, ježiš, to jsou hovada. Oni popadali dolů. Tak tolik ke goblinům, no. Který ví, kam mají spadnout. To mě zajímalo, jestli to někdo z nich přežil. Ale jako nechci tam spadnout za nima moc. Aha, tak to nepřežili. Neříkejte mi, že to je jako konec goblinů v téhle jeskyni. Tomu nevěříte. A já mimochodem taky ne.
Je pravda, že do té díry jich spadlo hodně. No zase věřím tomu, že kdyby mě obklopili, tak bych byl pro ně snadná kořist. A předpokládám, že s tímhletím goblini fakt nepočítali. Takže tady goblini taky skončili. Co tady? Tady radši ani nejsou. Tady je nějak strašně málo, nebo se mi to jenom zdá. A tady fakt dojde ke skutečný genocidě goblinů. Týhle jeskyni. No, truhlice. Tak fakt? Zabil jsem všechny gobliny, anebo popadali do řeky. Ty vole, jsou to docela sběratelé, koukám. Třeba taky mají docela slušný prachy. To by jim lesk, který kopáč mohl závidět tohle. $180, to už není špatný. A knížku dokonce. Goblini vášní vyčtenáři, to víš, že jo. Zdá se, že goblini si na magii potrpí, ale aby ji používali, to asi ne. Takže tohle bylo docela easy win. A easy exp. Ale to jako na to, že většina goblinů popadala do řeky. Ty si tak říkám, že vlastně jediný patron tohohle lesa už je jenom stínová bestie a chňapavci, když se tady občas objeví. Ale já na stínovou bestii prostě nejdu. To by byla sebevražda. Možná, že bych byl na téhle úrovni teďkonc vyrovnaný s číhavcem nějakým. I když možná, že to už taky ne. Tak vole, pravej test. To si děláte prdel, taky minimální damage, jo. Aha. No tak. To, že z nich nemůžu nic vzít, když jsem se to naučil, ne? Nebo ne?
No takže tady široko daleko už nikdo breakovat nebude. Člověk by řekl, že ty pekelné houby budou ještě životy ubírat, jo? Prej ne. Tak jsem tady, hoši. Což znamená saving the game. I'm glad you're here. I have news for you. Good news, I hope. Our Brotherhood's planning a really big thing. What are you planning? To break out? The Gurus are trying to contact the Sleeper, but they need something to unite their powers. Oh, and? They need a magical object. A focus. Už hustý, tak už půjdu pro ohniska. What's that got to do with me? Talk to Eberian. He's the most powerful man around here. This is the opportunity to attain his favor. Where do I find him? Go to the temple. He rarely leaves it. Probably he feels closer to the Sleeper in those cold ruins. May the Sleeper protect you. Oh, kapitola 2. Ta-ra-ta-ta-ta-ra-ta-ta. No ale hnízdo důlních červů, to se mi moc nelíbí. Já tam nechci už. Stop! You can only enter the Temple Hill if you have a guru's permission. The novice Lester sent me. I shall offer my services to Eberian. Lester is trustworthy, I know him. You may pass. Už jsi není ani bál, ty vole. No to je jedno. Greetings, Master Eberian. Ah, I know your face. Impossible. We've never met before. But I thought, well, what do you want? I heard you were looking for something. That's right. We need a magical focus. We sent the novice Nairas to collect the focus, but he hasn't come back yet. To je snad zatím, tady jsem nějak skončil vždycky hru, takže tady fakt už budu totálně zmatený a mega zmatený, že fakt nebudu vědět kam a mít. I'll bring the focus back. Take this map. The location of the focus is recorded on it. No a to je jenom jedno, no tady to ohnisko ještě vím kde je. Takže tam trefím bez té mapy. Mám pochromanou nožičku. No to víš, že... Med templář tady všichni nosí oboručák.
I'm not listening. I'd better keep out of it. Já tady zvládnu víc než vy všichni dohromady, vole. Proto byste měli poslat spíš nějakého templáře, ne? Ne mě. Ale co? Ty vole, vy jste se respavli. Ty jsi měl být po smrti, kámo. A zvířata, co mají být po smrti, jsou po smrti. Ty vole. To ani neskoušejte jako. A nebo že bych tady nebyl. Cela, tak já jsem tady asi nebyl tady dole. Ano, tak mrchožrout, abych přece nepřehlídnul. A měl za to, že tady ty mobky nerespavnujou. Já mám taky podezření, že jsem se od tamto týpka vůbec nic... Ty, jak to, že žiješ? Ty máš být po smrti. Jseš ta jenom jedna. Ale... Tak možná, že se respavne část prostě těch kripů, co tady měly být. Vždycky, když je nová kapitola. To by dávalo smysl. Dobře pro mě aspoň. Bude víc expu. A žrádla. Copak? Něco se tam hejbe. Copak to je? O, vlčiny. Ty kráso! Tak jako kdo tady všechno ještě naběhne? Tak tohle byl masakr. Já jsem se to snad od toho týpka nenaučil, nebo já nevím. Hej, krysí prte, ty si jako myslíš co? No ty taky skončíš, jako samozřejmě. Ty vole, končíš. Ty vole, to ne, tam nejdu. To je past. Jsem to tady pěkně posekal teda. Na to, jaký z začátku byly fíry z vlků, tak teď konci dostali jasně červenou. Zde si myslím, že chňapavec by mi dal ještě předržku úplně pořádně. Což jsme vlastně mohli i vidět. Tak pojďte v locations. Hmm.
No, tak to bylo asi trošku předčasný. Tak jo, ještě někdo. Ještě si vezmu tady ty houby. Myslím, že s vlkama v tomhletom lese. Ty vole, co je tamhle to? No. Sice teď nejdu dobře, ale... Ty vole, to není vlk. A je toho hodně. Což znamená, že by to nemuselo být tak lehký. No. Doufám, že to není nějaká vlčí verze chňapavce, ty vole, jinak by to bylo hodně v háji. Tak pojď. Skřetí pes, ty kráso. No, ty vole, to je úplně jiná liga, tady to. Ještě furt jsou tady kriplové, který jsou dostatečně silný na to, aby mě uzemnili. OK. Jak je tady sám, předtím jich tady bylo úplně hodně a teď jenom jeden. Za ně je stejně expo jak za nějakýho průměrného kopáče. I když za ty je taky někdy míň. Takže pokud se nepletu, tak by to mělo být někde tady. Jo, už tady stojí. S ním bude fight. Když se zblázní. Sorry za spoiler. Scram! You have no business to be here. No business, you motherfucker. I'm searching for the focus. Ty vole, dobrá kamera. Unfortunately, you're too late for that. I've already found it. And I'm keeping it for myself. The Proč? Sleeper talked to me last night and made me his only tool. Now I'll only die. See? Končíš, vole. Jsi šílenej, vole, tebe zabiju.
Dobrý, takže ohnisko by bylo. Teď. Co máš za meč? Máš horší než já, hoho. To je tak, když si člověk koupí nejlepší meč, no, který je zrovna dostupný. Hele, bodifications. No, takže tolik k prvnímu ohnisku, to bylo celkem easy. Easy cake. A samozřejmě nemůžu odolat tam to velké množství těch mrchožroutů, takže na ty si tam taky skočím. Trošku si tam nahodím nějaký expy. Tak kde to bylo, sakra? Bylo to tady? Ne. Ty, už si nepamatuju, kde to bylo, sakra. Že by tudy. Asi ne. Magical focus. We sent the novice Nyrass to collect the focus, but he hasn't come back yet. To je snad zatím tady jsem nějak skončil vždycky hru, takže tady fakt už budu totálně zmatený a mega zmatený, že fakt nebudu vědět kam a vít. I'll bring the focus back. Take this map. The location of the focus is recorded on it. No, to je jenom jedno. No, tady to ohnisko ještě vím, kde je. Takže tam trefím bez té mapy. Ví. Mám pochromanou nožičku. No to víš, že... Med Templář tady všichni nosí oboručák. Já tady zvládnu víc než vy všichni dohromady, vole. Proto byste měli poslat spíš nějakého templáře, ne? Ale mě. Ale co? Ty vole, vy jste se respavli. Ty jsi měl být po smrti, kámo. A zvířata, co mají vy po smrti, jsou po smrti. Ty vole. To ani neskoušejte, jako. A nebo že bych tady nebyl. Cela, tak já jsem tady asi nebyl tady dole. Ano, tak mrchožrout, abych přece nepřehlídnul.
a měl za to, že tady ty mobky nerespawnujou. Já mám taky podezření, že jsem se o tamto týpka vůbec nic... Ty, jak to, že žiješ? Ty máš být po smrti. Se seš ta jenom jedna. Ale... Tak možná, že se respavne část prostě těch kriplů, co tady měly být. Vždycky, když je nová kapitola. To by dávalo smysl. Dobře pro mě aspoň. Bude víc expu. A žrádla. Copak? Něco se tam hejbe. Copak to je? O, vlčiny. Ty kráso! Tak jako kdo tady všechno ještě naběhne? Tak tohle byl masakr. Já jsem se to snad od toho týpka nenaučil, nebo já nevím. Hej, krysí prte, ty si jako myslíš co? No ty taky skončíš, jako samozřejmě. Ty vole, končíš. Ty vole, to ne, tam nejdu. To je past. Jsem to tady pěkně posekal teda. Na to, jaký z začátku byly fíry z vlků, tak teď vlci dostali jasně červenou. V té si myslím, že chňapavec by mi dal ještě předržku úplně pořádně. Což jsme vlastně mohli i vidět. Tak pojďte v locations. No, tak to bylo asi trošku předčasný. Tak jo, ještě někdo. Ještě si vezmu tady ty houby. Myslím, že s vlkama v tomhletom lese. Ty vole, co je tamhle to? No. Chci
se teď nejdu dobře, ale... Ty vole, to není vl. A je toho hodně. Což znamená, že by to nemuselo být tak lehký. No. Doufám, že to není nějaká vlčí verze chňapavce, ty vole, jinak by to bylo hodně v háji. Tak pojď. Skřetí pes, ty kráso. No ty vole, to je úplně jiná liga tady to. Ještě furt jsou tady kriplové, který jsou dostatečně silný na to, aby mě uzemnili. OK. Jak je tady sám, předtím jich tady bylo úplně hodně a teď jenom jeden. Za ně je stejně expu jak za nějakýho průměrného kopáče. I když za ty je taky někdy míň. Takže pokud se nepletu, tak by to mělo být někde tady. Jo, už tady stojí. S ním bude fight. Protože se zblázní. Sorry za spoiler. Tak pojď. Scram! You have no business to be here. No business, yo mother. Fuck, I'm searching for the focus. Ty vole, dobrá kamera. Unfortunately, you're too late for that. I've already found it. And I'm keeping it for myself. The Proč? Sleeper talked to me last night and made me his only tool. Now I'll only die. See? Končíš, vole. Jsi šílený, vole, tebe zabiju. Dobrý, takže ohnisko by bylo. Teď. Co máš za meč? Máš horší než já, hoho. To je tak, když si člověk koupí nejlepší meč, no, který je zrovna dostupný. Hele, bodifications. No, takže tolik k prvnímu ohnisku, to bylo celkem easy. Easy cake.
A samozřejmě nemůžu odolat tam tomu velkým množství těch mrchožroutů, takže na ty si tam taky skočím. Trošku si tam nahodím nějaký expy. Tak kde to bylo, sakra? Bylo to tady? Ne. Já už si nepamatuju, kde to bylo, sakra. Že by tudy. Asi ne. A ty prodáváš luk. A ten jsem ti vlastně prodal já. A prodáváš stejně dobrý meč, jako jsem si koupil u toho mastra tam, takže... Předpokládejme. Že... On bude mít taky nový vybavení. Mapy prodávat nebudu, to se ani nevyplatí. Sýr ti můžu prodat. PHFet sýra. PHFet všeho, co tady mám. Tak, a dej mi všechnu svoji rudu. Šmejde. Začínám být docela prachač. Tak já si vezmu všechnu tvoji rudu, ještě tam něco přehodím. Je tady to zase zavřený, co kdybych to zase otevřel? Aha, tak předpokládám, že to bude... Tady už nic není, no. Takže k mojí teorii, co jednou ukradneš, to už je ukradlý a už to tam prostě nebude znova. Thank you.
I thought that... For Gomez. You're looking for trouble again. Tentokrát bych tě sejmul. What's like... He's... For Gomez! I've done it. At last I belong to the camp. Congratulations, kid. You'd better stick close to Diego from now on. Only go to Gomez or Raven if you have something really important to say. Tak jo, tak se ukáž. Let's talk about something else instead. Same old story every day. Let's talk about something else instead. Keep it to yourself, people don't need to tell us. For Gomez! I could do with a few things. I could sell you a few things. Tak se ukáž. Furt máš jenom... Ty vole. Jsem myslel, že budeš mít nějaký lepší zbraně. Ty nemáš, hej. Jsi teda pěkná šunka. A co ty neprodáváš? Gomez. Do you sell weapons? Skip deals with the weapons. I just hand out the armor. Ale jo, ty, what kind of armor have you got on offer? Only armor for guards. And you're no guard, so you have... Tak jdu, hi. Some people never learn. Yeah, some people never learn. I'm not the... I thought there was a time. Yep. I will always be very good for me. As long as I'm not involved. That's really not... Taky útulný, no. Jste mě trošku zklamali, no. Myslím se, jestli pořídím aspoň nějakou lepší zbraň. Ale evidentně ne. For Gomez! What do I have to do when I meet Gomez? Gomez's decisions are made from gut instinct. He'll look at your mug, and then he'll make up his mind if you can join. From ages ago. Can you? Yes. I'm not listening to all that blathering anymore. But keep it to yourself, people. Doc, your strength has increased a lot. Come back soon. There are many things you need to learn. Take care. Já už vím, za kým bych měl jít. Za tím Arena Masterem, a ten mě naučí aspoň jak líp zacházet s jednoručákem. Tyjo, kolik mám vůbec bodů? 10. No, to bude muset stačit. Aspoň na level 1. For Gomez. Do you train fighters at all? Yeah, but not just for fun. I want to improve my handling of one-handed weapons. That's a good decision. Before you can improve your technique, you'll have to learn how to hold the weapon right. Beginners often tend to hold one-handed weapons with both hands. Now, don't even start getting into that habit. It'll do you no good. Hold the weapon with one hand, blade up, and keep swinging it. You have to learn to harmonize your weapon's swing with your own movements. That'll make you faster in the attack. If you keep in mind what I've taught you, your fights will be more elegant and a lot faster in future. Oh yeah, one more thing. Some hits cause more damage than others. As a beginner,
You don't stand much of a chance making critical hits. But the further you Mushti. Do you train? Yeah, but not... No, to 20... No. Jako mohl bych, no. A teď konci na čase rozsekat těm kreténům hubu, co mi tady sundali. A vzít tím, co mi patří. Napřed ty. You looking for trouble with me again? Come on, I want a pair. Looking for trouble again? Come on, I want to pass. To já vás chci sundat, ale. Tak třeba ráno. Ty vole, já se vám chci fightovat. You fight in the I was sent here. I'll fight. For Gomez. I want to play, but there's no the next fight. Tak nic, no tak si napajtit už nemůžu. Asi se bojí, že by dostali přes držku. No a teď půjdu asi do toho starého tábora, no. Teda, ty vole, starého dolu. Co mám furt s tím táborem, ty. Ve starém táboře teď jsem. Now what? The time's come for you. Just 10. See ya. Take care of yourself, kid. Musím jednou z tvý pasti utek, ty vole. A myslím, že ty bych byl schopný tě sundat. Takže pokud si to pamatuju dobře, tak musím jít tudy, tady přes most a pak lesíkem. Ale tady toho Facecrta prostě nemůžu nechat žít. Hezky už ho drží v jedné ruce. To se mi líbí, že prostě tady na té hře, když se fakt něco vylepší, tak on tu zbraň fakt používá jinak. Hej, to neznamená to, že bych mohl používat teďkon z duálky. Asi ne, škoda. Takže vole, přichází odplata za všechny ty chvíle, kdy jsi mě zabíjel. Já už vlastně nemám žádný vody, no. Škoda, jsem se u nich mohl něco naučit. Teď by měl být vlčiny, ale nevím, no. Jo, hezky, taky se zpamatoval. A kytky tady vyrostly. Nádhera. Mm-hmm.
No, ale myslím, že tady to ukončím. Alespoň tohle video. A samozřejmě budu pokračovat se v dalším, takže nazdar. Příště bude já versus důlní červy a padání ze žebříku. Tak jo, čau.